stát a pomalu se to bude hezky plnit. A víte, čím začneme? Zvu sem ke mně na pódium děti z Bčka plus Cčka společně s jejich trenérem Tomášem Růžičkou! To je on! Pojď! Pořád se tady cítím tak trošku sám. Tak zvu děti z Ačka plus juniory A a taky Sdružení rodičů přátel Mečeku společně s Pavlou Loučkovou! A taky malej Tyler. Když se tady cítím trošku lépe, ale ještě to není ono. Dospělý B, David Somberg plus Lucka Dvořáková. Už je to trošku teplej, je to dobrý. Jdeme na juniory B, Martina Snášová, Andrea Vašičková. Jako další zvu na pódium Hip Hop for Kids 1, Hip Hop for Kids 2, Jessiku Haškovou a Zuzanu Dvořákovou. Pořád se sem ještě vejdu, nikdo na mě netlačí. Tak víte co? Zvu na pódium dospělý z Ačka, Street Dance a Jessiku Haškovou. No a víte, kdo nám zbývá? No přece junioři z Cčka! Tak dámy a pánové, tohle je kompletní sestava. A všichni na vás máváme. Všem děkuju vám, děkuju účinkujícím. A ještě si neodpustím pozvánku, ať už třeba na tábor do Magic Free Groupu, který probíhá od příštího týdne, na tábor každý všední den od 15 do 19:30, nebo na příměstský tábor, který jsme pro vás připravili ve 2 termínech. Jedná se o zábavný týden pro děti od 5 do 14 let. Informace na internetových stránkách www.mfg.cz a nebo taky na recepci, a v neposlední řadě na letní soustředění, které již po 5. pořádáme ve Sportu Hrotovice v termínu od 17. do 22.8. Dámy a pánové, to je všechno. Loučí se s vámi Jirka Flajsik, taneční studio Magic Free Group. Mějte se krásně. Ahoj!